hokejová extraliga na Kladně. Pěkné čtvrteční odpoledne přejeme nejenom příznivcům kladenského extraligového hokeje, ale právě o hokeji si teď budeme v několika minutách povídat. Máme tady kladenského rytíře, obránce Davida Růžičku. Davide, vítej u nás v rádiu. Ahoj. Po špatném utkání s Hradcem Králové si hokejisté Kladna napravili reputaci. Ze tří utkání venku jste dvakrát vyhráli, přičemž k bodům jste měli blízko i na Spartě. Tam to ale nedopadlo. Byl si u toho i ty. Davide, kde to bylo z tvého pohledu nejlepší a které body byly nejcennější? Tak já si myslím, že před těma třema venkovníma zápasama, těžkýma, nám nikdo nevěřil, že neuděláme ani bod. Já si myslím, že máme dobrý tým a že se teď sedlo, makali jsme a ty body byly zasloužený a byly cený jak z Liberce, tak z Plzně a škoda těch bodů na Spartě. No. Je ale třeba vyhrávat za tři body i doma. Vy jste vyhráli jednou venku ve Zlíně, samostatné nájezdy za dva, pak doma jste vyhráli, taky byly samostatné nájezdy, bylo dlouhé utkání, 2 a 3/4 hodiny. No a dobře bránící týmy, právě jako Slavia či Hradec Králové, vám teda po zkušenosti, teď mluvím o těch bodech, asi nebudou sedět. Máte z nich nějaký respekt do budoucna, nebo jste to hodili za hlavu a jedeme dál? No, my jsme to hodili za hlavu, protože soutěž je dlouhá a jako Slavia nám nesedí, už loni nám neseděla, kdy jsme s nima vlastně... Z 9 utkání jste jedno vyhráli. No a Hradec, ten přijel jenom bráně, začekali na breaky, takže hráli to samý, no. Hmm. Je to blbý se unavit takhle do útoku a oni vlastně, jak jsou odpočatý, tak potom v těch breakách mají sílu a dávají góly. No tak to se pořádně brusle. Ale jak trénujete bruslení? Trénujete i bruslení teď, když už máte za sebou 10 let třeba bruslení od malička nebo jako 15 techniku, let? Techniku? Ne. Ne, vůbec ne. A to je škoda. Zrovna teď máme totiž tip, kdyby si udělal čas, co máš v sobotu odpoledne? V sobotu odpoledne asi spánek. Tak pozor, kromě toho, že vás veme na páteční duel rytířů s Třincem, přijměte pozvánku i na veřejné bruslení, to je taky na kladenském zimním stadionu, startuje na druhé ledové ploše kladenského Čes stadionu tento víkend. Zabruslit si můžete každou sobotu od 16 do 20 a v neděli od 16 do 18 hodin. Takže my si jdeme zabruslit na 3 minuty a pak se vrhneme do druhé poloviny našeho povídání. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Obránce kladenských rytířů David Růžička je tady ve studiu. Jméno Růžička je v extralize nejfrekventovanější, je mezi nimi některý tvůj třeba hodně vzdálený příbuzný, proti kterému z nich nerad hraješ a naopak s kterým bys rád zahrál v jednom týmu? Tak příbuznýho žádného nemám a musíme si dávat pozor hlavně na ty útočníky, no, ale myslím, že i Růža v Pardubicích chytá výborně. Zrovna jeden z nich z těch útočníků, Martin, přijede v pátek s Třincem do Kladna, obávaný kanonýr, se ale poprvé trefil až teď. Jaká je to pro rytíře zpráva? No, myslím, že si nemůžeme dávat pozor na jednoho hráče, ale že musíme koukat na celý tým, no. Takže až bude na ledě, tak možná se koukneme víc, že tam je, ale jinak. A takhle, když k vám jezdí ty týmy, máte nějakého hráče neoblíbeného, který když přijede, tak si říkáte, Ježíš Maria, zase Novák, ty jo. Ne, to ani tak ne, ale spíš jako každý má pivku, když přijede Zlín, tak třeba na Balaštíka, to je takovej hajzl. Teď nevím, jestli jsme to měli vypípnout. Třinec by vám mohl svým ofenzivním stylem vyhovovat, co ty na to? No, jako mají zkušený mužstvo, takový starší než my určitě. No a já věřím, že je porazíme, když budeme předvádět ten samý styl, co jsme hráli teď venku. Zítra přijďte od 18 hodin, Kladno Třinec. Na odlehčení ty jsi jedním z hráčů, kteří naspívali novou klubovou hymnu rytířů. Jak se od té doby posunulo tvé pěvecké umění? Střihl bys si teď live jedno solíčko? No, já myslím, že bručím pořád stejně, takže radši ne. Děkujeme za návštěvu a doufám, že budeš bručet spoustu gólů do branky, i když vlastně ty dáváš jako obránce góly. No, já jsem tam spíš od toho bránění, no. Tak to hezky ubráň. Kladno Třinec, zítra od 18 hodin. Relax Radio, jsme všude s tebou.